Griezmann oznámil odchod z Atletika Madrid a otázka je, kam povedou jeho další kroky. V dnešním videu se ohlédneme za celou jeho kariéru v Atletiku, podíváme se, jak by vypadal Atletiku bez něj, kolik bude stát jeho přestup, no a zda nakonec skončí v Barceloně. A já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbalny Netradičně TV. Ještě než začneme, tak jsem natáčel Fotbal Challenge ze hřiště s Jakubem Kohákem, odkaz máte v popisku, tak na to určitě mrkněte, je to zase trošku jiný styl videí, ale zajímavý. Každopádně, co se týče Griezmana, tak on sám vyhlásil, že v Atletiku definitivně končí. Minulý rok si přestup ještě rozmyslel, ale letos je jeho roznutí naprosto definitivní a po pěti letech končí v Atletiku Madrid. Konkrétně řekl: Bylo to neuvěřitelných pět let, děkuji vám za všechno. Chtěl bych říct všem fanouškům, kteří mi projevovali dostatek lásky, že jsem se rozhodl odejít, abych vyzkoušel nové výzvy. Co je za mě naprosto přirozený, ještě se k tomu dostanu, ale aby jsme se vrátili trochu do minulosti a připomněli si vlastně příchod Griezmana, tak do Atletika přišel v červenci 2014 za 30 milionů euro z Realu Sociedad, což zpětně vypadá jako úplně směšná cena. 30 mega za takhle kvalitního hráče se zdá jako nic, ale před pěti lety to bylo hodně peněz a Atletiko šlo do risku, protože na tom nebylo finančně tak dobře, jak jsou na tom dnes, kdy už si můžou dovolit velký hráče a drahý nákupy, ale v minulosti tomu určitě takhle nebylo. Griezmann však svou cenu splatil do posledního halíře a i přes vysokou nákupní částku se řadí k nejlepším přestupům v historii Atletika. Tam asi není o čem debatovat nebo pochybovat. Určitě Griezmann patří k těm hráčům, kteří toho Atletiku dali nejvíc a přestože stáli relativně hodně peněz, tak se 100% vyplatili. Celkem za atlety odehrál 256 zápasů a vstřelil 133 gólů. Největší trofej, kterou s atletikem získal, je vítězství v Evropské lize, ke kterému přidal ještě poháry z evropského i španělského superpoháru. V týmu, který tehdy vyhrál španělskou ligu, Griezmann ještě nebyl, takže co se týče trofejí, tak to nebylo úplně nejúspěšnějších pět let, ale je potřeba si uvědomit, že v konkurenci Barcelony a Realu je extrémně složitý získat ligový titul, zvlášť v éře a Messiho. Jo? Tam je to prostě extrémně náročný a v Lize mistrů je několikrát dělila pouze smula od zisku šatýho poháru. Jo, takže několikrát Atletico bylo hodně, hodně blízko, ale to finál Ligy mistrů nebo v semifinále prostě byly zápasy, který se jim úplně tak nepovedly a skončit těsně pod tím vrcholem může být někdy hodně frustrující, nicméně na úspěšné kariéře Griezmana to nemění vůbec nic a jeho působení v atletiku musí být 100% vnímáno více než pozitivně. Jo, prostě udělal tam toho spoustu i s klubem, který neměl možná v příchodu nebo v době jeho příchodu takový ambice, tak se dokázal umistovat vysoko a na druhou stranu ale, já to z jeho pohledu chápu, že chce odejít. Je mu 28 let, je v nejlepším fotbalovém věku, ale chce se někam posunout. Jednak být pět let v jednom klubu je dlouhá doba a jasně můžete mi tady předhodit prostě Maldinyho, Gixe a další hráče, kteří vydrželi celou kariéru v jednom klubu, to ty by mohl vyprávět, ale je to z mýho pohledu Něco, co dneska už je mnohem složitější. A já to absolutně chápu, protože taky rád zkouším nové věci, jo, prostě testu, co funguje, co nefunguje a tak dále. A zkrátka, nechcete být v tom jednom kole, což Griezmann už možná začínal být, protože pět let je dlouhá doba. Jo, takže z tohle pohledu absolutně ho chápu, a souhlasím s ním. A druhá věc je, že ono, kdyby se vyhrával, získával si tituly, tak je to možná taky jiný, ale být neustále až ten druhý v řadě může být fakt jako hodně, hodně frustrující, protože ať už je to španělská liga nebo Champions League, tak vždy končil těsně pod vrcholem. Těsně předtím než kde se předávala ta trofej, jo? nebo kde se to rozhodovalo všechno, takže tohle vás může postupně demotivovat. A já, jak jsem říkal, já tohle prostě chápu. Máte na dosah nějaký úspěch, ale když vám to zase těsně uteče, tak vám to postupně začne vadit a možná letos ho nalomila i ta prohra s Juventusem. Jo, nebo to vypadnutí z Ligy mistrů z Juventusem, jsem kdy už prostě očekával, že bude v dalším kole, nakonec se vypadlo a, a zase prostě ta liga mistrů nevyšla. Takže proto z tohohle pohledu, jeho krok chápu. A je v ideálním věku, má před sebou tu nejlepší část kariéry a asi poslední šanci na opravdu velký přestup do top klubu. Upřímně, ve 30 by ho už ty asi nejlepší kluby nechtěli, nebo respektive jasně, že by ho chtěli, ale nezaplatil by za ní takovou pálku a zároveň by mu nedali takovou pozici v klubu, jakou si může říct teď, protože je mu 28 a momentálně bych chtěl Grizman v klubu úplně, ale úplně každý klub. Jo. Prostě neumím si představit klub, který by, si, který by do své sestavy nevpasoval Griezmana. Tak je jako velice, velice, velice těžko. A vzhledem k tomu, že mu je 28, a má před sebou, dejme tomu, 4 až 5 let na té úplně top, top, top úrovni, s tím, že potom pořád může být nějakým způsobem hráč druhého sledu, nebo jít do nějakého menšího klubu, až mu bude prostě kolem 34, 35. Každopádně stále si myslím, že má před sebou 4 až 5 let na té úplně nejvyšší úrovni, což je pro tyto kluby ideální. Oni nepotřebují hráče, který mu je 18 a prostě 15 let tam bude hrát na vrcholu. Ideálně hráč, který mu je 28, je v ideálním fotbalovém věku a teď se od něj chtějí výkony. Teď hned od začátku a další ví, že další čtyři roky budou mít prostě ofenzivu vyřešenou. Jo, a já si myslím, že Griezmannovi nemůže nikdo nic vyčítat a myslím si, že ani fanoušci Atletika nebudou. Jo, Griez si toho pro ně udělal hodně a i kdyby přestoupil ke konkurenci, což Barcelona je, tak si myslím, že to všichni pochopí. Nebo minimálně ta inteligentní většina to pochopí. Teďka je jenom otázka, jak ho atletiku ale nahradí. Ve svém kádru sice mají Moratu, který nehraje úplně špatně a mohl by být jedním ze dvoučleného útoku, ale koho k němu? A hrát vůbec stejný rozestavení? Já počítám, že Diego Costa odejde, protože přišel za obrovský peníze, ale jeho čísla jsou naprosto tragické a vůbec nedává góly. A jasně, můžeme říct, že bojuje, ale od útočníka potřebujete v první řadě góly. To je ten hlavní point, proč tam je útočník. Samozřejmě musí být dobrý zádek brance, musí dostat ostatní spoluhráči do hry a tak dále. To, jsou spoustu, to je spoustu důležitých věcí, ale ten primární point je dávat góly. Jo, a pro, jo, já řeknu to úplně jednoduše. Když chcete bojovný útočníka, nebo když chcete bojovného hráče, můžete si koupit Milnera. Jo, dávám jako příklad. A Milner vás určitě nebude stát 60 mega, jen tak jakože přirovnání, známe to. Jo, prostě. Kosta byl fail a další point je, že jediný další útočník je tam Kalinič. A jo, prostě řekneme si na rovinu, Kalinič úplně není hráč, který vám vyhraje titul. Jo. To je už vzhledem k tomu, že 30, tak já jsem jeho přestup absolutně nepochopil, když přicházel, ale OK, prostě Atletico dělá zvláštní přestupy někdy, ale je to tak, jak to je. A to, co je podstatný, je, že Atletico momentálně má podle mě Moratu jedinýho jako schopného útočníka. Samozřejmě počítal s tím, že Griezmann půjde pryč, takže z těch, co zůstávají, ale nechci tady asi úplně řešit, koho by měli koupit, ale ve hře je dost možná i změna rozestavení, protože Atletico dlouhodobě nastupuje se dvěma útočníky, ale možná i teď, když Griezmann odchází, tak je čas na nějakou změnu, protože v kádru mají Lemara, Koreu a mohli by přijít na rozestavení 4-3-3, protože jak Lemar nebo Korea, tak by mohly vyniknout mnohem více v tomhle rozestavení a pokud by peníze z Griezmana investovali ještě do jednoho křídelníka, mohla by to být absolutně ideální varianta, jak i z Moraty vytěžit víc, protože samozřejmě nemůže hrát pořád jenom Lemar s Koreou, potřebují tam i někoho na lávku a Koke nebo Saul dokážou sice zahrát z kraje, ale je rozdíl hrát z kraje ve 4 čtyřčlený záloze, kdy je to v pořádku a vlastně se z toho pomalinku stává takový malý diamant, anebo zhuštěnější střed pole se čtyřma záložníkama, anebo hrát pravý křídlo, to už je něco úplně, úplně jiného, takže já si myslím, že křídlo by mohlo atletiku svědčit a někdo takový by tam mohl přijít a potom další otázka je, jestli chce, aby Morata byl hlavní útočník, nebo jestli Simone bude spoláhat jenom na, More, na Moratu a nebude si chtít jako toho hlavní útočníka přivést úplně někoho jinýho. To je za mě taky úplně v pohodě možný. Jo, takže to si myslím, že je ten asi klíčový point, který Simone musí vyřešit a od toho se bude odvíjet celé přestupové období. Jinak co se týče přestupové částky, tak Griezmann půjde za 120 milionů euro, je to jeho výkopní klauzule, takže tady se o jiný částce ani bavit nebudeme, je to zbytečný. Klauzule je takto stanovená a za tuhle částku Griezmann půjde. Teď je pouze otázka času, jak se vyřeší jeho plat, protože momentálně dostává v atletiku naprosto monstrózní plat. A přesná čísla samozřejmě nemáme, ty se neukazují nebo nezmiňují, ale podle dostupných informací má plat téměř stejný jako Messi, že Messi má fakt jenom o trošku víc, což by nemuselo dělat dobrotu, pokud by šel právě do Barcelony a dostal takhle šílený plat, nedej bože by mu ho třeba zvětšili, protože nemůžu si představit, že prostě v, here, v hierarchii Barcelony by měl větší plat než Messi. To je, to je za mě... To je za mě prostě nesmysl a samozřejmě je ve hře i situace, že by šel s platem trochu dolů, protože takhle obrovský plat má z minulého roku, kdy si ho Atletico chtělo udržet, tak z ní udělalo nejlépe placeného hráče ve Španělsku hned po Messi. A teoreticky si dovedu představit i situaci, že Griezmann bude ochotný ze svého platu slevit, aby prostě nedělal rozbroje v kabině a domluví se například na větších bonusech za výkony a góly. Je to podle mě jedna z těch variant a dávala by mi asi i největší smysl. Co se týče finálního přestupu, tak nejvíce se sklonuje Barcelona a já to samozřejmě nevím, ale dávalo by mi to smysl, protože už minulý rok s Barcelonou jednal, ale nakonec si to rozmyslel a ještě v Atletiku zůstal. Jedn... Dával... Mně osobně by to teda dávalo smysl, že pro letošní léto by už ho Barcelona přesvědčila. Jo, v tomhle videu nechci příliš řešit, jestli by se hodil do Barcelony, jestli by to byl správný přestup a co by to znamenalo pro celý klub a tak dále, bla, bla, bla. Na to si počkáme, až na přestup oficiálně oznámí. A určitě o Griezmannovi uděláme ještě jedno video, jak by se hodil možná do herního stylu Barcelony ale nebo prostě do herního stylu týmu, kam přestoupí. Jo, pokud byste chtěli takovýhle video, tak napište do komentářů hashtag chceme rozbor Griezmana a ať už Grízy přestoupí kamkoliv, tak já rozeberu jeho přestup, kam by měl jít a tak dále. No, ale minimálně jedna pozitivní věc. Přestupují období ještě ani nezačalo, ale už teď je to bláznivý. Víme, že Griezmann jedna z obrovských hvězd půjde někam, přestoupí a to je něco, co rozhoupe nějaký koloběh přestupů. Nebude to podle mě tak klidný léto, jaký jsme zažili minulý rok. Myslím si naopak, že bude spoustu zajímavých přestupů a že se můžeme těšit na nějaký zvraty, který třeba vůbec nikdo z nás nečeká, ale na to si budeme muset počkat. Já se na to léto extrémně těším. Tohle léto bude plný přestupů a teďka, jak jste se ptali třeba, co bude místo rozebrána, tak budeme hodně řešit přestupy, protože prostě léto je o přestupech, tak tomu budeme věnovat taky svou energii. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, odběr i zvoneček. No a v popisku máš od s na můj fotbalovou challenge s Jakubem Kohákem. Tak na to mrkni, podívej se na video, napiš něco hezkého do komentářů a pro dnešek už je to všechno. Tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj, ahoj.